Zdraví všechna, vítám vás u z toho videa. A to z toho videa bude takový um, povídání o tom, co mě na Blitzku asi ze všeho nejvíc štve, nebo celkově takové ty věci, uh, kvůli kterým jsem se prostě rozhodl, že přejdu na vodko. Um, jinak abyste celkově věděli, proč jsem vůbec začal s Blitzkem. Začal jsem celkově s vodkem, ale mohl jsem hrát hodně málo, prostě byl takový omezený, mohl jsem hrát na počítači jakoby našim rodinným, na kterým to stejně nejel úplně nejlíp, nízky detaily, 20 až 30 fps, to není úplně jako to, co, to, co bych si přál. Tudíž jsem měl potom taky tablet, který byl docela dost dobrý, fakt, fakt dobrý a dostal jsem ho a mohl jsem na něm hrát blitzko. Já jsem celkově hrozně byl jako blázen do těch tanků a furt jsem všechno a všechny typy her prostě na tablet, aby jsem prostě mohl hrát prostě fakt nějaký shity, ale fakt prostě tank a jedna mapa prostě zabiješ tam konec hry, prostě fakt takovýhle hry. A pak najednou prostě boom, oni přidali World of Tanks Blitz, přímo prostě vodko na blitzko. Teda, no, v na telefon vodko. Říkám, super. Začal jsem hrát vodko, teda blitzko, a v podstatě hrál jsem jak vodko, tak blízko. Ale to prostě to vodko, hrál jsem to prostě pět let, byla tam jedna desítka, jedna osmička, dvě sedmičky za pět let hraní. A za třeba dva roky na Blicku jsem měl několik desítek, říkám, ty to nemá smysl hrát nějaký vodko. Tak jsem se na ně prostě vykašlal. Šel jsem prostě hrát Blicko, věnoval jsem se tomu několik let a vězl jsem tady prostě nějakou, nějaký tanky, a jsem taky do toho plno peněz a tak dále. V té době to bylo což dost levný, můj krásný příklad, bedny na CDC, který byly tak 3-4 roky zpátky, 250 korun za 10 kousků, padl mi, plus mi padl ještě vlastně úplně free, free to play mi padlo prostě cdc znovu, takže nějakých třeba půl milionu kreditů, prostě let's go a v té době to bylo v pohodě, ale prostě časem časem to všechno začaly zdražovat a pak přišli s úplnou pitomostí. U jednoho jedního tanku, u jednoho, u jednoho jedního typu beru nebo jako chápu, proč to tak udělali. Protože v podstatě oni uh, už nemohli dál rozvíjet liny, protože vlastně oni to podělali s tím, že první prototyp Amix, první prototyp, ten devítkový prémiak, tak to je klasický normální uh, tech tree metko. Ale oni ho daleko jako prémiový, to znamená, že 30B by musel být taky prémiový. Ale už ho nechtěl jako prémiak a tak ho dali jako kolektor. A to byl vlastně první kolektorový tank. Tím jsem si říkal, hello, ok, okay. sem tam nějaký kolektor bude, ale řekněme, hele, jako v pohodě. Jenže prostě od této doby začali prostě přicházet hlavně prémiové tanky a kolektory ve výborných bednách. Na těch, které se úplně vysrali, vlastně nám bylo proč je to a potom celý rok nebo půl roku nebylo nic, pak myslím něco přidali nebo tak něco, tak to přesně nepamatuju. Prostě půl roku nebylo nic, po případě rok. Ale hlavně, že chodili každý třeba druhý měsíc prostě bedny s nějakým tankem. Super Kongo bylo v těch, těch bednách, vole. Potom tam bylo, co tam ještě bylo. Tam bylo 5Ačko, a tak dále. Místo toho, aby prostě rozvinuli tu linii, že třeba pětáčko dají prostě, jako by, že můžeš na 113 a pětáčko, tak je to prostě nasazí jako kolektor, ale ne do obchodu, do beden, protože bedny jsou výborný nápad. Bedny výborný nápad, máš tam, vole, pár bedniček, který si můžeš koupit a pár bedniček, to si můžeš koupit, jestli to nepadne, tak si vyservoko, jako prostě ti to nepadlo a, a, jako máš smůlu. Můžeš to nechat, vole, buchví kolik, jo. Může to prostě, viděl jsem plno lidí, kterým to prostě padlo z třetí bedny, ale pak plno lidem, kterým to padlo prostě z bedny. To mi nepřijde prostě férový tohle jo. Takže rozhodně je to těžký gamble tohle Je to těžký gamble a prostě od té doby, co přidali prostě bedny do, to, do vodka a do nich tanky, plus kolektorky a tak dále, tak to začalo být tak skurveně pay to win, úplně neskutečně pay to win, že prostě... Pokud jsi se chtěl posunout, pokud jsi ne všechny zkoumaný desítky, všechno ostovkované a ty co se tady dělají. Tak prostě po tom, co ti zbývalo, aby si se rozvíjel dál ve hře, koupit bedny, otvírat bedny a doufat, že ti padne z toho nějaký premiák. Tohle je přesně to, co mě na tom vodku nebo na tom blicku těžce sere. Prostě já vím, ne, nemám všechny desítky, já vím, ale prostě to, že cokoliv nového přišlo, tak prostě byly kolektorky v bednách a po půl roce ho tam přidali za 20 tisíc goldů. Tohle to je prostě absolutní shit. Absolutní pitomost. Místo to, aby prostě rozvinuli tu linii, ne, oni prostě přijeli kolektor, vydělali na tom strašný peníze a do prdele. Minulý rok, myslím, že na Vánoce, nebo kdy to bylo, event na to VKPčko. Koukal jsem na Xera, vole, na, na záznam streamu, milion Freeček v tom nechal. A padlo mu hovno, nebo hovno mu nepadlo. Prostě nedostal se k tomu. Nešlo to udělat, ten event. Prostě nešlo. Pokud do toho nenasazíš neskutečný rance peněz, ne nějaký peníze, neskutečný rance peněz, tak prostě nemá šanci to VKP v tom eventu mít. Prostě nesplnitelný event, nemůžeš to prostě za Boha udělat. Jo? Takže tím si oni prostě pojistí to, že hele, lidi to chtějí, teď to nikdo nemá, ale budou to chtít a pak to napálí vole do beden, pak to napálí vole do, do obchodu za goldy, vydělali na tom strašný peníze, jenom kvůli tomu, že přidali jeden jediný tank, tak mají prostě neskutečný, neskutečný zisk. A to mě na tom neskutečně sere, že to je prostě těžce o penězích a nehneš se odsaď prostě, pokud prostě neotevřeš obchod, nevynaš peněženku, nepřipraví si tisíc korun a nejde si prostě nakoupit tyhle ty tanky. Chimera je tady třeba rok a půl, nebo já vůbec nevím, jak dlouho to tady je, ale prostě je tu rok třeba, nevím, a po roce ho dali prostě za tuhle tu cenu. Myslím si, že v obchodě se objevil třeba tak třikrát, jednou v bednách, dvakrát určitě za goldy. A až teď se rozhodli, že ho tisíc 2000 goldů. Což už je docela pěkná cena. Jo. Ale potom prostě přijde na nějaký pitomosti. Přijde prostě bedny. Tady za 2000, za 2000 goldů, to je kolik? 150 korun, 160. Za to máte se štěstím dvě bedny, hochu. Dvě bedny, chápeš to? Nebo tři, tak tři, sorry, ale prostě, kdyby jsi potom chtěl koupit další, to máš prostě necelou stovku za jednu bednu. Za jednu bednu. Já jsem koupil za 250 korun 10 beden. Tady máš 16 beden za 16 000 goldů. Kámo, to je neskutečná pálka. A máš tu 3% šanci, že ti to padne. To je neskutečný hovno tohle. Prostě tohle, když jsem viděl, tak si říkám, kámo, tak vole, u mě se skončili prostě. Kor jsem ještě v té době začal prosehrát vodku, jsem to milionkrát říkal, uh, byl tam, byly tam Vánoce, kámo třeba Vánoce na Blicku, na vodku, já vám to popíšu, Vánoce na Blicku jsou takový, že přidaj bedny s goldama, výborná věc, to je fakt skvělá věc, za tisíc korun až třeba 40 tisíc goldů, to je, to je pěkný, ale potom když si chceš koupit tady přímo zlatáky, vole mimo to, to, tak tady vypálíš strašní prachy za to, jo. Uh, ale Vánoce na tom, na tom vodku, máte tam strom, který když si ozdobíte čistě jenom tím, že hrajete, fakt to jde úplně jednoduše, fakt za pár dnů máš hotovo, čistě jenom tím, že hraješ, máš to neskutečné bonusy, máš tam fragmenty, se kterými si pomůžeš prostě vyexpit další týry a tak dále, máš tam malý bedny, se kterým máš prostě další věci, i když to nedáš ani korunu, na farmy strašně peníze. Teda strašný, hrozně se jako ten proviant, všechno ty, ty goldy a tak dále, prostě všechno ti to vyleze. A když koupíš opravdu už bedny za real money, prostě normálně real money, Třeba za 2,5 tisíce si prostě koupíš 75 beden. To není vole, že možná ti něco padne. Tam normálně. Ano, je to sice o Vánocích, ano, je to prostě. Uh, Jediný čas kdy se fakt vyplatí jako do Wargamingu investovat. Ale i to, že to povolí, tady to stojí je těžce nevýhodný. Up tohle to je na hovno asi, ale to, tohle těžce nevýhodný. Těžce nevýhodný. Ale ty bedny na tom vodku. Prostě to i když prostě vám nepadne žádný tank z těch čtyř, co vám může padnout, tak stejně prostě z toho nafarmíte goldy za e, dva a půl tisíce korun. Já budu mít 40 až 50 tisíc goldů, budu mít několik měsíců prémia, budu mít několik milionů kreditů, budu mít vozdobený strom, budu mít všechny ostatní ty boostry a budu mít nějaký z těch tanků, co mi padnou. A prostě jsem spokojený, prostě vystačí mi to prostě na půl až tři čtvrtě roku úplně na pohodu. Tady si otevřeš vole 16 za 16 tisíc goldů máš to třeba úplný hovno, jako jo, na ti hlavně frička, ale tak jako... Takže prostě v tomhle to mě to extrémně seré. Já jsem si tady koupil za asi za 1,6 euro jsem si koupil uh, tyhle ty bedny, tak si můžeme můžeme otevřít. <laughs> třeba nám z toho něco padne, nevím. Ať trošku se mrknem do toho, do toho, co se tady prostě dostává. Jako tohle je přesně to, co já si přeju. To je přesně to, co já si přeju. Jo. To je přesně, co si přeju. A prostě dvě bedny v řiti, Prostě 1,6 euro, ano, je to 1,6 euro, jo, jo, jo. Ale je to prostě v hajzlu. Jo. Je to prostě v hajzlu. Tady vám prostě hlavně napadají prostě ty fríčka. To je všechno. Jenže vy chcete goldy. Vy chcete prostě... Vy chcete... Vy chcete prostě... Uh, vy chcete... Um, no, to. Jo, vy prostě chcete, já nevím. Vy chcete prostě goldy. Vy chcete, já nevím. Um, hodně kreditů. Chcete tank jako fríčka pěkný, ale prostě nevím, jako nepřijde mi to úplně dobrý a prostě přijde mi to čím dál tím horší a horší, protože jak tak koukám, tak prostě každou chvíli tady přidává nějaký tank do beden a prostě všichni lidi prostě to kupují, zkouší ty bedny, to, je, to jsou neskutečně vyhozený peníze, neskutečně vyhozený peníze, že vám to možná padne. Mně to mohlo padnout z druhý bedny, kámo, a říkám, že byste rozmátili komvole, protože vám to třeba nepadlo z 20. Jo. Takže prostě to Blitzko je tak skurveně volé, komerční a prostě strašný prachy tam tahají z těch lidí. Fuj, je to, je to strašný, je to strašný a rozhodně, pokud se někdy vrátím k Blitzku, o čemž velmi pochybuju, že se k tomu vrátím jako k mojí main hře, tak do toho nenasypu ani korunu, ale co se týče nějakých beden a nějakých nových tanků, prostě maximálně se doexpím všechny tyhle ty tanky a koupím nějaký tank třeba ve slevy, jako třeba, jo, oni dají nějaký drobný slevy, třeba, já nevím, za 5,5 tisíce goldu ti tam nasází IS 6, 30 dní prémia, full vybavení a tak dále, to je sice pěkný, ale prostě ten zbytek to je, to je prostě strašný, ty bedny, ty to prostě pohřbili, ty kolektorový tanky to strašně pohřbili opravdu, je to hnus, dřív mě to se mi líbilo a tak dále, bylo to všechno v pohodě, v různ, jako v rozumných cenových kategoriích a tak dále, ale prostě teď je to tak těžce, vole, na ty keše, vole, že opravdu tady, tady se točí strašný peníze v tom, tady se točí strašný prachy, kámo. No, říkám ti, že třeba stejně jako na vodku, ale vodku prostě hraje víc lidí a je to tam všechno levnější a je to prostě víc lidí to nakoupí, tady nakoupí méně lidí za víc peněz. Takže to je těžce na hovno a to mi právě na tom nejvíc štve, že prostě ta hra se nikam neposouvá, ta se posouvá akorát v tom, že máš nějaký premiák, co ti uh, kolektor, co ti možná padne, padne prostě z bedny, jako, ne, prostě přidali tady prostě Sheridana. ok, přidali prostě pro potom Kranvagna, to je prostě to, co oni přidali za celý rok, ale kolik přidali kolektorových desítek za celý rok, vím o pětáčků, já teďkom přesně nevím, prostě různý testy kolektorový tanky, já už se v tom ani nevyznám, co tam všechno je, protože mě to fakt nezajímá. Takže to je hlavní důvod, proč já vůbec nemám rád to blízko. Protože to je prostě těžce o penězích a je to čím tím, je to čím dál tím dražší a dražší. Prostě ty bedny, to je, to je neskutečný, jaký v tom peníze prostě lidi nechávají. Za 16 beden ty tam prostě necháš kolik, kámo? Ty tam necháš 1000 korun za 16 beden. 1000 korun! To je neskutečný hovno, jediný opravdu, v čem opravdu vodko jako klobouk dolů. Bedny, když dají, tak jsou dobrý bedny, nejsou to shit bedny, jsou to bedny, ze kterých vám prostě padne buď to, co byste prostě třeba 250 goldů, a třeba za 250 goldů prostě to je hodnota té bedny. Takže nemůžete jít do minusu, prostě buď stejně, nebo víš, tady to je buď profit, nebo úplný hovno, a to úplný hovno je prostě 97%. A 3% je, že vám tam prostě padne ten tank, ano. Takže tohle je těžký šit, tady prostě ty bedny jedou furt. Já vždycky, když se podívám, vždycky jsou tady nějaký bedny a vždycky prostě tady ty lidi do toho solí strašní peníze. Úplně neskutečný. Samozřejmě je to na každém z vás, jako co já vám do toho, o tom, co vám do toho budu já povídat, ale prostě je to neskutečný a jen jsem prostě chtěl říct, jaký mám názor na Blicko, že prostě mi přijde, že to je horší a horší, vole, protože kdyby aspoň to rovnou nedávali do nějakých vyjebaných beden, ale fakt to dali normálně za rozumnou cenu, jako není problém. Jo. Ale prostě je to tady vidět i dárky prostě. To je, kolik slavili, jako tady prostě to slavilo několik let a dej ti prostě třeba 500 goldů. Kámo, je to nic nestojí, kdyby tě dali třeba tisíc aspoň, ale prostě 500 goldů, kámo, je to nic nestojí, to oni si vymysleli tu měnu, oni to nikdy nekupují, to je jejich měna, a oni ti prostě dají 500 gólů, volá vyser si v oko. Tohle máš třeba za 5-6 let hraní prostě, takovouhle odměnu. Co to strašný, vole, strašný škudlilové, strašný, strašný šulině jsou to. No, nicméně to je asi tak všechno, co jsem k tomu se chtěl nějak vyjádřit, pro, proč vlastně teď uh, teďkon prostě valím vodko, už rok to hraju a rozhodně mám, nemám nejmenší plán ani přecházet na nějaký blízko nebo jakoukoliv jinou hru, jako main hru myslím takže asi tak, uh, rozhodně nepo, ne, ne, nepřemýšlím, opravdu nebejt streamu, nebejt YouTubeu, Blitzka se prostě rok nedotknu, no možná bych si zahrál nějakou bitvu, ale prostě mm, i ten movement je prostě jiný, hraje se to prostě jinak než to vodko, prostě hrozně to kurvy, My, mohli jste vidět na streame, když jsem, když jsem balil Blitzko, tak to taky stálo za hovno. Ale, ale, to je fuk, to, jako to kdybych hrál, tak se asi do toho dostanu, ale to není problém, ale ten problém je prostě v tom, že, že prostě ta hra je hlavně o tom, že prostě do toho strašní peníze. Prostě sami bedny, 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 abyste měli prostě nový tanky. Když máte prostě vyzkomaný celý tech 3, celý prostě tech 3, tak prostě jste dohráli, nemáte co dělat. Nejsou tady žádný marky, proč je nepřidaj? Proč nepřidaj marky? Z jakého důvodu nepřidaj marky? To, mi mě vysvětlete, proč? Nějaký ostovkování, na co ti to je? Dáš sto, 102 bitev a už máš jiný průměr. Na co ti to je, jako koho zajímá, že si mě při 100 bitvách vole 3,5 average? Tak samozřejmě nějaký lidi to zajímá a tak dále, jasně to chápu, ale prostě pak dáš třeba 120 bitev a nikdo neví, kolik jsi tam měl, prostě, pokud jsi mu to neřekl, nebo si prostě na to, ne... nebo se to nepamatuje, nikdo neví, kolik jsi tam měl ten prostě těch, kolik tam měl prostě třeba ten průměr nastřílený. Jo, máš tam 200 bitev, koho zajímalo, kolik jsi na teď máš 200 bitev a teď zajímá, kolik tam máš právě automaticky, a jakoby teďkon. Jo. Takže to je prostě absolutní pitom, aby přidali ty marky, určitě by udělali mnohem, mnohem líp. Protože tady jediný, co jako můžeš dělat, tak je to, že stovkuješ tanky. A to jako mi přijde teda mnohem lepší prostě to markování. A netuším, za kterou to nepřidají, jako... Nějak by jim to prostě neublížilo nebo něco prostě tady prostě dát proužky, jako. Takže tak, to bude všechno, já netuším ani z toho, z toho video budu vydávat, ale jen jsem chtěl takový, jako takhle schrnout, proč a z jakých důvodu nevám hmm, na to blicko a proč, proč ho prostě nechci hrát, nemám prostě chuť se v něm nějak prostě v tom pokračovat dál. Uh, je to z tohoto důvodu, prostě už to je extrémní shit a hrozně to pohřbili tím, tím, že prostě tahají strašní prachy z toho, pro mě minimálně. Jo, hádám, že prostě pro řadu z vás jasný, ale když se prostě podívám na to, uh, prostě opening beden, koupil jsem vle 20 beden a padlo to, koupil jsem 34 beden nepadlo padlo kámo 34 beden, myslím si, že to je prostě dvakrát, skoro dvakrát 16 tisíc a to máš 32 tisíc goldů, jo. a když se podíváme prostě na 30 tisíc goldů, to máš prostě 70 euro, prostě to je 1800 korun kvůli bednám, aby ti padl jeden tank, kámo, prostě to je úplná pitomost, úplná pitomost. Takže tak, no nic, hele, to je ode mě všechno, jak říkám, nevím, jestli to video vydám. Je dost nevím, jestli to, jestli to vydám. A, a, tak, takže mějte se krásně, díky za to, že jste, že jste se mrkli na to, z toho video. A, já jsem hlavně z toho důvodu, že, že hodně lidí se ptalo, a, jako jestli se k tomu vodku vrátím, tomu blicku, nebo jako proč ho nehraju, nebo ta, a tak dále, a tak dále a taky mi pár lidí nabízelo, že to, že já jsem říkal, že třeba nemám kredity a na to, než bych zase ten účet rozdělal, říkal, jo, že mi pomůžou s tím a takhle, říkám, hele ne, já na to fakt drbu. Uh, není to špatná hra, to jako ne, ale prostě tohle, toho, jak tam dělají prostě ty kolektorové tanky a tak dále, tak prostě nemám prostě už zájem nějak se prostě v té hře nějak dál prostě pokračovat dál. Takže tak. Nic ale dobré, fakt konec, už to ukončil zase na krát, takže jo, mějte se pěkně a zatím čus.